Už nějaký videa, kde jsem reagoval na divný TikToky a TikTok streamy na mém kanále vyšly. Dneska tady ale máme jednu novinku. Facebookový TikToky! Na začátku roku jsem si založil nový Facebookový účet a místo swipování TikToku jsem swipoval Facebookový videa. No a pokud nemáte absolutní představu, na jaký videa kouká i třeba vaše máma, tak... Je to horší jak TikTok nebo Instagram Reels? Rozhodně. A abych na tyhle videa dneska nereagoval sám, tak jsem si k sobě pozval s Matema. A taky zůstaň 12. Takže věřím, že dnešní video vás bude fakt bavit. Každopádně merchvite.cz, tam najdeš to nejlepší, co nosím například já. A nezapomeň prosím odběr se zvonečkem pro další podobná videa. Jinak... No tak jo, pojďme se vrhnout do videa. Video jede, kamera jede, ok. Čau lidi, dneska je tady Vita Skaleta a Gate12 a je tady i Molten Párno. Boom, reakce TikTok, jdeme na to. To je tvoje video, Mateme, vole. Ale já jsem chtěl, Přijde ti tohle normálně. Já se omlouvám, pardon, to mi ulítlo. Dej si to ještě jedno. To mi ulítlo. Dej si to ještě jedno. čau lidi! Hoši, předem sám fakt omlouvám, ta kompilace je větší, než jsem si myslel. Dobře. Takže fakt je to skibidi. Já jsem reálně myslel, že na Facebooku najdu kvalitní videa a kvalitní reelsy. To jsi reálně myslel? Ty jsi bral z Facebooku, co jsi myslel? To ani nemůžeš říct přece pohromadě tyhle ty slova, vole. Facebook a dobrý nebo vtipný pičo. Jestli tady budou kompilace mimoňů, tak se zabij. Tak to se omlouvám, no. Takže jsou tam mimoně, vole. Taky. Jsou tam starý babičky, co používají filtry. Dobře, moment. To si měl říct hned, to mění situaci. A taky je tam hodně dětí. A jak na to mám reagovat, na tuhle informaci? Dobrý, v pohodě, dobře. Jsem prošel testem. Já jsem Minecraftový youtuber, mě si tímto zase zaujal. Tohle je první video, který jsem našel. A je takový klasický facebookový. To je debil. Teď kámo, táta, teď to sní prostě. Ty vole, to jdeme žrát. Jo, To tam dělá? Doufám, že teď jde něco dobrého. Dělá review na vejce syrový. Tohle bylo takový klasický facebookový video. Ale tohle znám, no. Naprostý zkomost. Picasso namaloval Guerniku, Leonardo namaloval Mona Lízu a já jsem dlouho hledal, až jsem našel. Toto je jeden z mých nejslavnějších obrazů. Zvířátka obdivují píč. Mě to taky kontrhlo do té hlavy a byl jsem jako, že ne, to nebude pít. Mně se líbí, jak jako se v podstatě přirovná Picassovi, vole. Jo, ale jako ten obraz je fakt nádherný, když se na to podívám. Můžeš mi říct ten smysl, co to jako je? Nemám tušení, ale chtěl bych ten obraz hrozně koupit. Mně se hlavně líbí, že to je napsáno Párno. A jo. To je frajer! Já jsem to vlastně nakreslil teoreticky já vlastně. Kámo, a tady dokonce ta jmenovka toho obrazu, prostě zvířátka obdivují. Tak hoši, a teď to začne. Teď začne to peklo. Dám bojovou ránu. Bum, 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 bum. Proč to znáš, tu Ty kdy myslíš si, že to zpívá ta bába? To je 50 cent, vole. To je spíš tak 20 centů. Co to je? Jak vycvičit draka, kámo. Drak? Ta nová filmová verze, co má vyjít, že jo? Filmová adaptace. Máme tady první babičku, hoši. Let's go. Jakoby... To je moje upřímná reakce. Mě by hrozně zajímalo, kdy ty babičky hledají ty filtry. Mě by hlavně zajímalo, jestli se tady na to video kouká někdo jako babi. Ale největší prl je na tom to, že tohle to dost pravděpodobně sledují vaše mámy. Ne, hovno, zase Moje máma třeba sleduje Facebook Moje Reels. máma nemá Facebook. Cože? Vítěma maminka je moc hodná. Je to tak, ale tenhle ten děda je úplně jiný level. Ne, ale to on nereaguje na tu babičku, že jo? Ale on se chce vyfotit, ale vždycky natočí to video. A neví o tom podle mě. Krásný dort, jo. Tak všechno nejlepší k tvým narozeninám 11. Si chtěj nic, ale kozy prdel velký jako cipa. Máma nemá tušení. A je to kilometry dovnitř to je. Jsem měl dorty ve tvaru mašinek. Já taky, kámo. Kámo, co to je? To je náš starý známej. To je on? To je on? Týpek reaguje. Ohni dětku, kurva! Na něco se dívá! A on taky, kámo. A pojď se mobilizuje u toho. Je tohle jako tutoriál na řízení? Já miluju řízky. Něco podobného, kámo. Smažím si řízky na štědrovečerní večeři a taky oběd, protože Petrovi strašně chutnají. Smažím si řízky kuřecí, Drop the bass. protože on ryby nejí. Jo! Ne asi, protože on ryby nejí. Takže co jste se dozvěděli z toho dery? Nevím, vole, Slečna má ráda řízky, to jo. dělá je pro Petra, protože Petr nejí ryby. A bude mít k obědu. No tak tenhle, kámo. Tohle je novodobý steak. Jo, vypadá kámo. tak, vole. Existujou lidé, kterým se nic nelíbí a nic jim není dobré.
Prý se jim říká ženy. Jo? Ale on má outro, vole. Pojďme udělat prosím sekvenci teďka jenom, kde budeme dělat tohle jako on a dáš to nakonec jenom, prosím. Jo. Nice. Nice. A ten týpek se nám ještě tady ukáže. Jo, to se těším. Gary! Skibidi! Skibidi, hajzl! Skibidi, co je kajsena? Dostaneš copyright, teďka by to. Hajzlu. Pozor, jsem namočena v hajzlu. Musím končit, čau. Hasta la vista, baby. Ok. Reference s Terminátorem. Kdybych vyšel jako na svůj hajzl a objevil tam tady tohle, tak jakoby přemýšlel bych, jak s tím naložím, popravdě, jo. Jako nemůžeš tam naložit, protože už je tam ona, že jo? To je pravda. Děvčata, ještě jdem s jednou prekrásnou. Hezky. Jaká je bombastická. Za 22 eur. 22 euro! To je kávka. Opět děvčata, max do 52, tulička Vzal s bych si ji vreskami. hrozně, kámo, Jeden jako. za Kámo, jeden. to tady Takový myslím. ten materiál. Kámo, proč? Kolik tam toho je, ty vole? Jakože to je nádherný design. Když tady bude 150 000 lajků, tak víte udělat tohleto tričko se svým obličejem. Prostě existuje, kámo, facebooková skupina, která je plná těch videí. To je nápad. Budeme postovat reálně takovýhle m***ky do takových skupin. Ti se mají. Ty jde se nám vzal ten třetí! Já ti teda nevím, ale chybí tam, kámo, Koleslav. Všichni moji zmrd nenávidí Koleslav. Koleslav je super. To se rád snažím Koleslav. Koleslav je dobrý, Mega dobrý. Jste dementní. Ježiš, tak tohle, kámo. Jídelák, let's go. Ty ho znáš? Ne. Taky tak neraději čistíte sítko ve dřezu. Já to dělám Nesnáším to. takhle. No! To byl tady. Neříkej to, kámo, to jméno, neříkej. Bacha na žalob. Z toho týpka, ty Hele, vole. on si ale fakt dal, on si pochutná. Zkus to ještě jednou, prosím. Kámo, nedá, ne! Taky tak neraději čistíte sítko ve dřezu. Já to dělám takhle. Takhle. Kámo, hej, já bez prdele se mi fakt natáčí. Je mě taky. Ty tam mě msná, vole. Sledy z očí. Hele, moc se tomu nesmějte. Ne, dávej to tam furt! Tohle je vole špíňáka. Jako... Ne, to jsem nemyslel. Jo, nastá, vole. Někdo tvrdil, že ty pici nepeču sám, že to někdo dělá, nebo kupuju už hotové. Tak to jste na omylu. Právě vidíte, jak to vypadá? Než je šoupnu do trouby. Vlasta je největší frajerka, on chodí prostě do nějaký hospody. Oni mu tam donesli pivo a Vlasta. Dobré pivo mají u Neptuna. To je oficiálně jako účet Dagmar Havlový. Jo, já a jsem viděl, to je normálně ofiko účet a přidá to s tímhle soundem. Viděl jsi edity Fialu? Ty vole. Ty prankují To je čurali. crazy. Kámo, dej tam prosím ještě TikTok Tomia Okamury. Ten je skvělej. On tam hází vtipy vždycky. Jo. Bim pam pum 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 pam. To je gangster. Tohle je moje fast video, kámo. Prosím, nerozhodujte se na základě těch TikToků jako politiku, jo. Moderátorka České televize povídá o Kamurovi. Prosím vás, buďte tak hodní. Neskákejte mi do řeči, když vám skáču do řeči. Ze života, kámo. Ze života. Dobré ráno. Čo se bál ve baně? To je, kámo, za efekty, kde to prostě berou. Já nemám tušení. Ale ta káva se celá nedolila, jak to, že ona se tam objevila Ale celá? fotka se dolila, to je důležité. To nedává smysl, vy to. Já mám hrozný pocit, že já mám naprosto stejný kávovar, protože vole to vypadá úplně Umí udělat totožně. takovouhle fotku? Nevím, ale jako jsou tam funkce, které jsem ještě neskoušel. Tak jo. Tak to jdem teda zkusit. Tak, jednu skleničku poprosím. Tady dám si espresso. Ten kávovar vypadá naprosto stejně. Prosím, ať to funguje, prosím, prosím, prosím. O můj bože, ono to opravdu funguje, to je neuvěřitelný. Ahoj, jmenuju se Bambino. Bambino, ne, to je Santa Claus. Na záchod
nebo se poseru. Musím nakrmit ten záchod. Co to bylo? Tam jsou kolena! Kámo, a teď, když je hlava i tady, kam dáš tu ruku, vole? Víš co? Ale já vůbec nevím, co ti na to mám bylo odpovědět. Já jsem Oleno. Je koleno! Bude koleno! Já když něco poseru. Já jsem Oleno. Jo, polen! Ne, tu znám! Kámo, hrozná. Já mám hrozně krásný život, jsem zjistil. Já nevím vůbec nikoho, jsem zatím neznal. Ale tohle jsou neškodné věci. Jsou neškodný. Dobře, ale proč víte, kdo to je? Tohle je taková česká Keren. Jestli chceš, ukážu ti. Ne. Já chci. Skipni to. Ne. Radši ne. To je všechno? Jo? Já jsem na to čekal, vole. Já jsem to střihnul schválně, takže tam není, kámo. Pozor, to já znám. Pohodě. To si děláš prdě. Já když hraje God of War nějaký banger na moje. Já na Travisovi, kámo. Fín! Počkej, to musí být. Two, three, four. To není ten song. A proč je ve stromě? Proč jsou ty slepice ve stromě? Co tam dělají? Kámo, ale proč ta paní je na tom stromě, vole? Co dělají ty slepice, Ty jsi nerazil jako malý na strom? Ale jsem se slepice, vole. Lásko, ty seš na balkóně? Ano. A je ti zima? Zima. Zima, víš? Renčíme kocourka. Renčíme kocourka. Udělej ahoj. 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 Všichni, jak se máme? Máme dobře. Ano, nikdo než mamka, když jsem na dovolení. Se koukám, jak je to ještě dlouhý, ty vole, to je crazy. Je to hrozně epický rozhovor. A to je wholesome, to je hezký. Je, akorát nemám se menší tušení, proč to video je veřejně, kámo. To jsem viděl, kámo, ty jsou hustý. Ty jsou skvělý. Dostanete poděl. A proč Dimek nese to kolo a nejede na něm? Nechci ukázat, že je strong. Holy to shit. Kamaráde, nech tam ten... Tak vytahuju pé. Nechtěl jsem to říkat. Ta taky. Jdem na to. Jej! Co to bylo? Pojď sem, baby. Dělej to Joe teď. Proč to dělá? Je to funny? Kámo, to je nějaký abstraktní umění a mně se to líbí. Jo? Kámo, jak to dělá jakože tu kapku. Wow. To umění prostě. To je hustý. To se mi neustává. Kámo, že se ráno probudí, tohle to je na tebou. Kámo, noší murek, kde... Za mě je to nejšťastnější člověk na světě. Jo, ale ten, on jo, vole, ale ty nebudeš, vole. No. Ty vole. Medvěde, zda na mě nechytneš, nebo se ti schovám a už mě nenajdeš. Protože medvěd chce pokácet, hele, Matme, vtip je v tom, že medvěd běhá se sekyrou a chce pokácet ten strom a ten strom je očividně živý a snaží se tím pádem uniknout jako svému osudu. Ale oceňte, že má fakt takovou tu dřevorubáckou košili ještě, víš. No teď jsem to chtěl říct. To je prostě skvělý. Ale hlavně mu absolutně jako nedošlo, vole, proč by se běhal za stromem, když může pokácet ty jiný stromy, který je pravda, že ty stromy stojí, no. Co má s nohama, vole? Je týpek hrozně připomíná takového toho Toy Story, kámo, jak chtěl prostě vzít Woody. Jo, z dvojky! Hezky. Co dělá Orel bělohlavý v Rakousku? Kámo, vážně tohle to tě trklo. To je to, co ti na tom zarazilo. Co mám přijde divný, vole, já to nechápu. Ještě stojí třeba na jedný rose, vole. Na ptákovi. Na ptákovi. No jako mě by hlavně zajímalo, jak ona toho ptáka vlastně vůbec tejmnula. Tak jak mu dala. Jo, no. Cože mu dala name tag. Jo, takhle. Prosí vejce. Dobrou chuť. Ten se má. Má se hrozně dobře. Má se dobře a má bradu jak Wegmeier. A jo, ne, jak Peter Griffin, vole, má bradu, že jo? Tak ty mě seš hrozně, kámo. Cože? Proč by si někdo vodil pomerančem? Dobrý, to chápu, to poslední chápu. Ale prostě tím voníš. Kámo, co na tom chápeš, ty Mňau. Sleduj, koukej. Mňau. Chci být ta dýně. Ty vol. Proč? Ne, jako reálně proč, já mám hrozně moc otázek. Je to možná nějaký fighter, co dělá, vole? Můžeš být fighter, jaký chceš, ale proč by si koulema rozbíjel lidi? Má koule z oceli? To je Jirka Procházka z Vyšeka. Balls of steel. Muži prý jsou neskuteční lenoši. No, nevím, kdo si při čurání sedá.
Kámo, tak tenhle tutoriál vám změní život. For real, kámo. Tak pojď. Máma řekne, kdo? A vy řeknete, no já a rodina. A ona řekne, se ptal, ale vy od tohohle videa budete chytří a řeknete, na tvůj názor se ptal kdo. Já doufám, že tuhle fintu použijete. Tak, čau. Já jsem vám říkal, že vás to něco naučí. Já jsem fakt jako nečekal, že mě cokoliv tady dneska předáš, pak jako tohle už jsem vůbec nečekal. Ale to si dává smysl. Kam jde? Vrať se! Kámo, tam to slusknul! Jo! Zpátky! Nebojte se, kluci. Konec. Co to bylo? To je jiný video. Ale když to pustíš najednou, tak to je mega dobrý, sleduj. Jo, já jsem koukal, že na další. Sleduj. 3, 2, 1, BOM! Ale intro jak kdyby, intro vole 2.15. Když budu dělat Instagram Reels, tak kámo, tohle to musím udělat, takovýhle intro. Dějte mi někdo takovýhle intro, prosím, s mýma fotkama. Je to real. Tenhle týpek je skvělej, kámo, a hlavně jeho loučení je nejlepší, kvůli tomu to tady je prostě. Dva samec, vole. Nevím, ale má naprosto skvělý loučení. A jo, ty vole. No jo. Já jsem úplně rád, že nemám rodiče, prarodiče a jsem úplně sám a můžu si dělat, co chci a podívej, vole, a stejně tě někdo furt je. Ale víš co, já mám pít, protože jsem alfa samec. Nazdar dravec jako kanec, není dravec jako alfa samec. Samec.cz, najdi tu doménu. Chceš to fakt vidět? Podle mě nemá doménu, podle mě jsi takhle jenom pojmenoval, ne? Zděláš prdel, kámo. Tak to je lame. Nech nepotřebuju tě, táhni, sám to zvládnu. CTA 8 let zpátky, od té doby o něm nevím, ani nemám zájem. Neznáš, nebyl. Co mi říká, že ta paní prostě prožila něco fakt jako hroznýho? Já si myslím, že prožila naopak jenom samý krásný věci. Co to je? To je trollface, kámo. Homer Simpson obličej. Takhle vole má Homer tu černou držku. Tak jo, Osty, co ti to video dalo? Ne, já jsem rád, že jsem to mohl vidět. Poznala, když jsem byl na streetu zničený, jsem neměl kde spát. Já jsem byl zvyklý na tu bídu a budem se... Ten prožil něco fakt hroznýho. Chovala ho ulice. Škola. Jak toho malýho Tadeáše. To teda, ty. Hele, to známe. Jak je možný, že nalevo, v tom rohu předtím byly řízky, teď je tam nalevo dítě. Je tohleto video starší než to s těma řízkama? Já jako mám tady otázku. A rád bych jako na ně odpověď. Je moc, já zhruba 6 kilo. A prostě ten život je krásný, když seš hubenej. No ale musíme to nabrat zpátky, takže budeme dítě říct. No, ano. Seš hubenej, ten život se ti líbí, baby. A všechno je hezčí a všechno je nej. Chlapi se jinak koukají, ale ty, co mají rádi tlustý, se zase jinak koukají. Ale tak je to o životě, ale já mám Petra, ten miluje hubený holky, miluje hubený holky, miluje hubený holky. Když jsem hubenější, hubenější a já se líp cítím. Majáles 2025, kámo. Dobrý skrytej talent, nech ho skrytej. Káro. Hezky. Kámo, prostě si viděj zuby. Temu volá. Zuby dělej, že. Jo, tam. Bych chtěl hrozně, aby moje přítelkyně si dala RGB zuby. A silikony. To pláceš nebo to blikat. Kámo, víš jak jsou boratky? Tak jenom z LED pásek, takhle vole. Ty král. Ten týpek podle mě vůbec jako neví, kámo, že to zveřejnil, jo, ale ukážu vám to. Jakoby vole, ze sprchy vole se ozvalo jenom Ne, říkej to radši Peti, co tě napadlo, jo. Tohle jsou prostě věci, co já posílám. Co to bylo? To je podle mě něco z konverzace, prostě jenom týpek to místo besedičnou nahrál prostě na reel. Ale tohle to jsou videa, které já posílám třeba přítelkyně, ale já vole nenosím slipy teda tím pádem, jo? Ne, kámo, fakt ne. On se snaží být jenom frajer. Ne, kámo, ale vám dovolím teďka jít se podívat na moje trenky. Fakt můžem? Klidně, hej. Pojďte. Jsou tam díry občas, jo? Jo, to já mám na sobě ty taky. Jsou tam už. Jsou ponožky. Mohu? Můžeš. Mohu dovolit. Ale pozor. No, Mateme, chceš si přijít? Ne, nechci, děkuju. Jak tohle to... Není mezi trenkama, tam mezi čepicema. A to je dobrý, ale. To jo, no. Ale já je možná rovnou hodím do prádelního koše. Jakože neber si to osobně, jo, kámo. Neber si to docela osobně. Ne, vůbec nedělej. Nech Woody ho na pokoji. Či ale my ještě pokračujeme. No my taky. Kámo, ten se má hrozně dobře. Život. Kámo, neznám nic lepšího než tohle. Neznám nic lepšího než nohy. Pust to. Dobře. Že ne. Jo.
Byl bys to? Jo. Totálně. Jo, vy jste se mě neptali. Týka, vole, navařila, ale nikomu nechutnalo. Mluv za sebe, Jemu chutnalo, prej. A to by chutná všechno, vole. To je pravda. Já čekám, kdy odletí. Ale jako na mrkvi odletí. Mi to nedává smysl. Art. Absolutní art. Houbišky. Mňami, to jsou z Loňska. Hovno. Nej to letušky máma? To nevím, doufám, že ne. Jsou úplně daleka. Mně se líbí ty hodiny za ní, ty. Jo, s kohoutem, kámo, taky jsem to chtěl teď říct. Že Kirika je v noci? Wow. Ne. Hell no. Že když vás popití kávy bolí oči, jak si můžu zkávat na oči? Zapomněli? Takhle. Svaté hovno! Tak jo, hoši, máme poslední video. Dělá vám to radost a zlepší vám to náladu na zbytek dne, jsem myslím. Moji milí vážení přátelé, na Messengeru, na Facebooku a na Instagramu. Přeji vám krásný večer a pozdravuji vás. Tak co, jak se máte, co děláte, vy to už je zase večer. Utíká ten život nám každému stejně a mám vás ráda, ahoj. Naschle. Počkej, to je všechno. Jo? Já jsem neučil pozornost. Prostě nám přijde hezký den a ty to nemůžeš vypnout. Jo, mám prostě se snaží to vypnout. Koukej, jak s tím bojuje. To bylo super. To bylo fakt dobrý. Je to dobrý, že jo? Ti se to líbilo? Jo, kámo. Já jsem si to užil, ale zjistil jsem vlastně, jak mám krásný život, že vlastně jsem spoustu těch věcí neznal a spoustu lidí mi říká, kámo, ty jsi úplně vymaštěnej, kámo, z toho TikToku. Tohle je skvost, kámo. To jsme tady viděli. Tohle je ten jako brain rot, reálně. Já jsem se tak snažil, kámo, aby se ti to líbilo. 2 měsíce jsem strávil swipováním Facebooku, ty vole. To je crazy. Psalo se to na tobě, řekni, jaký máš pocity. No na mém algoritmu se to podepsalo docela. ale jestli to podepsalo na tvojí mentalitě. Ne, vůbec, já jsem naprosto v pohodě furt. Tak jo, tak my vám děkujeme za shlédnutí tohle videa. Mějte si krásně, pozdravujte mámu. Kluci asi by nechtěli, ale kdybyste vy chtěli další video, tak není problém. No prostě. moment, já reálně chci, kámo, já tady mě tohle bavilo, já jsem si to užil. Tohle je prostě to, co já mám rád. Tejista vlez do prdelista. Jdi do prdele. Ty vole tam jdeš, vole, nemůžu, stojí se fronta. Nechte se, ne? Tak jo, díky moc, mějte se krásně a vidíme se. A pozdravujte mámu. Kus. Čau. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmíň, peněz a slávy, dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, čumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen, do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show.